případě dopřesuješ, prostě jíš šup, a tak se zabrzí nějakou, Ale jak to jako dva, jo? Protože teďka můžu rok
na tak strašně pořádek, ty vole. Jo, to je potom úplně chaotek, já si nakonec všechno se dodržet jídlo, musím to dodržet nery, musím to dodržet prvé. Můžu se dodržet nějaký celou ty dárně. A to říkáš, jo, teďka to je to Yes.